Mistr učil žáka lukostřelbu. Student si vzal luk, dva šípy a připravil se ke střelbě. A najednou přišel mistr, vzal mu druhý šíp a odhodil ho stranou. Proč jsi mi vzal druhý šíp, zeptal se student. Nevzal jsem ti druhý šíp, ale ten první. Protože ten první by stejně proletěl kolem cíle. Ale proč, zeptal se student překvapeně, protože kdybys vystřelil, věděl bys, že máš v záloze ještě jeden šíp, odpověděl mistr. Ano. Prosím, řekněte mi, je správné vědět, že už nemáme nic v záloze? Správně. Je správné vědět, že už nemáme žádný další pokus? Takže mám jen jednu šanci? Tohle je tvůj život a další už nemáš. Proč žijeme pořád s vědomím, že máme zítřek, pozítří a tak dále? Abychom věci odkládali. Aniž bychom našli odvahu udělat je všechny hned. Ano. A kdybych se opravdu hodně soustředil, mohl bych si říct, že žiji jen pro tento den. Že ho chci prožít, jako by byl poslední. Je to správné myšlení? Ano, jistě. Jak můžeme udělat něco tak nemožného? Přesvědčuj sám sebe, že smýšlením o světě pouze v dobrém ho zlepšíš a tím ho přivedeš do dobrého stavu. A to je tvoje zodpovědnost vůči světu. A kde se tady vzal tento svět? Mluvili jsme o mém životě. Narodil ses jen proto, abys přemýšlel, jak udělat svět lepším. Ty a jen ty, přáním zlepšit svět žádáš, aby se svět změnil. No, uvědomujete si, že mluvíme s lidmi, kteří jsou v podstatě takový obyčejní lidé? Obyčejní lidé. Chceme-li změnit náš svět, tak bychom měli myslet jen na to, že naše přání je, aby se změnil. To bude náš skutečný život? Samozřejmě. Co pak? No, přece víte, člověk se zamyslí. Je to jednoduše proto, že musíme věci udělat hned a nečekat. A kde je tady moje já? Tohle je moje rozhodnutí. Přítomném okamžiku. Přítomném okamžiku? Ano. Právě teď? Teď. Tohle je tvoje já. Nic víc neexistuje. Pokud se tím teď nebudeš zabývat a nerozhodneš se, že teď a právě teď, je to, jako bys nebyl. Tady je zajímavá věc, když jste zkoumal schopnosti člověka. Myslím, že jste dokonce měl takovou studii o podchlazení, kolik toho vydrží a tak dále a tak dále. Jaké jsou schopnosti člověka? Chtěl jsem se vás zeptat, může k tomu dospět, má k tomu předpoklady žít svůj život takto pro svět? Je to možné? Myslím, že ano. Ano? Stačí to lidem říct. Říct to lidem. A myslíte si, že to, co říkáte, do nich pronikne? Pomáhá to, ano. Ano? Jak je to? Jak se to do člověka dostane, že se najednou změní? Přes éter. Přes éter? No, tak tedy ještě jednou, abychom to uzavřeli. Jak prožít život s jedním šípem, s jednou šancí? Řekněme... Je třeba stále myslet na to, že chceš udělat svět lepším. Nic jiného není potřeba, jen myšlenky, jen naše přání. A tedy poslední malá otázka zlepšení světa. Co tím myslíte? Dobré vztahy mezi lidmi. Jen tak, jednoduše? Ano.